A nyní dovolte, abych pozval naše vzácné, zlaté hosty, pana Lukáše Krpálka, Jiřího Prskavce, olympijské vítěze. Tak vás tady, pánové, vítám. Ostatně už jsme se viděli taky, že jo? Já nevím, jestli je to 6 let nebo kolik, pane Krpálku. Dobrý večer. Tak já myslím, že to bylo po olympiádě, takže olympiádě. Asi... To je dort. A no, vypadá to, že nebyl k nalezení. Nevím, jestli to neudělá ještě nějakou další atrakci. Vy jste tady byl posledně taky po olympiádě. No, to muselo být po olympiádě. Na některý sportovce zveme předtím, aby jsme je zvedli. A většinou uspěje. A některý, u kterých si říkáme, že to není potřeba, že to sami nějak urvou, no, tak ty zveme až potom. No. Ale na druhou stranu já vám teda s dovolením gratuluju. Děkuju vám za tu vzornou reprezentaci. A já jsem to sledoval, ale já vůbec v tom nejsem odborník, tak já měl s oběma těma sportama problémy. Třeba ten zápas, tak já, tomu se říká zápas, judo, tak já čekám rvačku, že jo? A to jsou furt strkačky. Pak jsem viděl takový video s váma, s nějakým Japoncem, jste se furt strkali a on si pak dokonce pořád upravoval župan ještě. Tak ono to a ten rozhodčího nechal a on pořád dělal to a teď to a zase jste šli k sobě a dělali, já bych chtěl, ale nejde to a zase župán. Říkám, ach, tak když začnou, jako v hospodě s tímhle, by se nevystačilo. Tak ono to, zaprvé to není župan, je to kimono, ale no to samozřejmě... Je, no, nebuďte kutíčka. Co se týče té olympiády, tak samozřejmě na té olympiádě každý je hrozně opatrný kvůli tomu, že jednak na to trénuje dlouhou dobu, připravuje se celý vlastně ty 4 roky a pak by tam udělal jednu chybu a třeba by prohrál. Takže musím říct, že celkově ta olympiáda u nás u juda tak je hodně taková opatrná. A spíš se to rozjíždí prostě až víceméně v prodloužení. Jo. Takže jako ono... No ale já na to koukám, říkal jsem, tak když začne nějaká rvačka vůbec. To byly takový pokusy. A do toho ten moderátor, a ty jsou moc dobrý, ty z té české televize, ty tomu fakt rozumí. A on vždycky, pokus o Mogašomu Muša. No tak tohle byl pěkný pokus o Pegala Maniky. A já říkám, a kde jsi to viděl? Jako? Mě se jeden vohnul a druhý udělal, ten se hned narovnal. On, no tak tohle nevyšlo, to bylo švej kapulaluj. A je to takový, je to hrozně komplikovaný, když to posloucháte, hrozně jednoduchý, když se na to díváte přitom. A vypadalo to, že jako, teď bylo aktivita, tak to jsem pochopil, že jeden je aktivnější než druhý. Ale říkal jsem si, zápas, rvačka na zem, a vy jste nejlepší na zemi, ne? Tak nevím, jestli nejlepší, ale je to moje taková oblíbená, ne že technika, ale prostě rád se peru na zemi a baví no to... mě to. Myslím si, že mezi těma klukama jsem tam s tím známý, že, no. Jako, že se mnou nechtějí chodit se prát na zem, ale... No tak bodeď, no tak když vědíš, že tam jste dobrý, tak proč bych se tam cpál, že jo? Já bych se s váma taky rval ve stoje. No. Ne? No, dvě bomby a jdu domů, ale co? Ale tam jde o ten moment překvapení, že jo? Že jo, ale on to na té olympiádě čeká, jako. No ne, ale já bych se s ním nepral na olympiádě, ale v hospodě. No a u vás taky, tak tomu samozřejmě taky nerozumím, tomu vodnímu slalomu. První, co mě napadlo, jestli ten prout je furt stejný. Ne. Ten se no mění. Tak to je neregulérní. No tak jde o to, aby se měnil jenom v rámci nějakých jako mezí. A je nějaký na... proudoměr, jako, že bych si změřil... No, v rámci toho projektu, který se vlastně dělá předtím, než se postaví ta finální dráha, ten model je zmenšený samozřejmě, tak se tam měří ta rychlost toho proudu a v podstatě se to dělá tak, aby to právě regulérní bylo. A to, že se to mění, tak to je potřeba, protože jinak bychom to měli všichni úplně stejný a
vlastně nebyla by tam ta reakce toho závodníka na, ten, na tu měnící se vodu. No a to což... nejde, no tak mě to odnese někam, jako když nebudu reagovat, mě to odveze Bůh ví kam, že? No ne, tak my právě potřebujeme, aby nás třeba ta vlna odvezla právě tam, kam potřebujeme a na to musíme reagovat. No ale jak jsem z toho pochopil laicky, mm-hmm. tak vy jste dobrý právě taky v tom, jak si tu dráhu vymyslíte, že jo? No spíš to si dovolím jet, no. že vlastně jedu nejkratší tu dráhu. No. No, jsem to on říkal, já to nejsem schopný poznat, protože mně se zdálo, že všichni jdou vlastně stejnou dráhu. Jo? No skoro, ne, když ho to odneslo, jak jsem viděl, že je v brindě nebo ta. A nebo když tam rozklimbal ty tyčky, tak to jsou vteřiny navíc. A když přede mnou jela ta hora, tak to vám nepřišlo jakože? Před váma jela hora? No je, byl hrozně veliký ten kluk. Cel přede mnou. To tak mě zaujalo, jak vy jste malinký tam. No, tak to s tím souvisí, jako. Ale... Tak to je výhoda, ale ne. No tak právě musím jít trošku jinak a jsem právě jako drzej, že si zkracuju tu dráhu víc a nemám zase takovou sílu, takže právě musím jít kratší tu dráhu, abych no, tak to je dohnal tu můj. Vy jste lehonkej a bez síly a takhle hezky vyhrává. Tak úplně bez síly nejsem a úplně lehonkej taky ne, ale... A vy jste z takový rodiny odborný, že jo? Jo. Jo, tak oba rodiče jezdili na vodě, takže... Oba rodiče, můj žádnej, no. U nás nikdo nejezdil na vodě, my jsme ani o vodě nevěděli dlouho. No ale když jsme tady byli minule my, tak jsme vás pozvali, na, ať přijdete za náma se svíst a furt já jste vím, nepřišel. No, já jsem letos se věnoval suchu hlavně. Suchá příprava no, suchá na vodu příprava. Se bude vždy. Ne, ale tak je to ohromný. Na druhou stranu jsem koukal, vy působíte teda olympijský vítězové, teď máte úplně šťastný ty rodinky, že jo, oba. Jo, úplně šťastný. Čerství dětičky. Je to tak? Je to tak. Nebo bychom tam našli nějaký káz? Občas se úplně nevyspím, ale jinak je to skvělý. Jo. No ne, ono je to taky nápor na ty ženy a ty děti, a hlavně na ty ženy, ty vaše odjezdy a takový. Teďko s člověkem, který se takhle pere vůbec, jako... I ta žena si ví, že jste dobrý na zemi, ne? Tak to já nevím, tak asi z doslechu ano, ale... Ne, tak já jsem na to koukal, říkal jsem, to jsou úplně jak z Orloje postavy, oba medailisti a dětičky. Vy jste se nedávno ženil, to není tak dlouho? No, tak 2 roky. 2 roky? Už to nějaká... A někde jsem koukal, jste se zaobíral tím, jak požádat o ruku. Jak zaobíral? No, že jste si to promýšlel, jak to jako uděláte. No, tak jako jo. Jo. No, to já představa, že bych do toho šel jen tak jako... Tak tady máš prstýnek, by byla nuda, ne? No, tak je řada chlapů, který vůbec svou prstýnku ani neuvažujou. Jo, tak... A řeknou, Jaru, no tak jak dál? Že to jde jako z té druhé strany, jo? Jak dál, jak to budem dělat, nebo jo, tak... No ne, to jsem koukal, že jste to tak jako promýšlel. No tak měl jsem to naplánované. Trošku jste byl nervózní? Byl. To je hrozný, jste byl nervózní, jo? Čili byste neměl důvěru v sebe, jakože... Tak já nevím, tak nechtěl jsem to pokazit. No ne, ale jako vy jste si představil, že řeknete, já bych tě chtěl požádat o ruku a že ona řekne, já ti během týdne dám. No tak doufal jsem, že ne, ale člověk nikdy neví, že jo. Jo, ne, a tak... vy pane Krypálku? Tak bys to jako si zkusili. Tak já jsem to taky promýšlel, tak samozřejmě, taky, no taky. Chtěl jsem prostě, aby to bylo krásný. Jo. No, aby to byl takový jako zážitek, na který budeme rádi vzpomínat. Prosím vás. No. Na to požádání o ruku. Tak jako, nevím, myslím si, že to jsou hezký chvíle. Jako. Jo. Pokud já to, teď přemýšlím, jak... Pokud to člověk nedělá každý rok. No. No. Tak dneska se spousta lidí ani nežení, protože se to považuje jako, že to jako počká a že to není tak akutní, ale... Mně se zdálo, že i v tom jste takový oba idylický, že požádáte o tu ruku a tady pan Prskavec si to rozmýšlí. Vy jste nebyl nervózní? Tak asi byl. Asi taky byl, jo. Asi jo. Jako, kde je vaše sebevědomí? Tady olympijský vítěz a já bych tě chtěl požádat o ruku. A tak takhle to nebylo, že jo? Tak... Co? Před tím závodem člověk jako má nějaký techniky, tak před žádostí o ruku je využije, že jo, takže... Prostě vás, řekněte mi. No tak normálně byl jsem nervózní, že jo, tak dobře ty techniky jsou trošku jiný, tak večer jsme si dali víno, že jo, tak to no. Trošku jako pomohlo, pak nádech, výdech, chceš si mě vzít a je to...
Nádech, výdech, jo. Čili, napiju vám. Chceš si mě vzít? V podstatě, jo. Jste se vrátili asi šťastný, ne? Oba jste byli vlastně... Nebo vy jste byl ještě větší favorit než tady kolega Krpálek. Vy jste nebyl tak horký favorit, jako bejváte. A vy jste ale byl, že jo? Byl. No, no. Říkali to o mně. No, ale mně se to líbí, že patříte k těm Čechům, co zvládnou tu roli těch favoritů. Jestli víc nebo mít. To je důležitá věc, protože to je kus mýho mládí, že vždycky jsme prohráli, tak moderátoři nebo komentátoři řekli, naši hráči to prostě psychicky neunesli. No a to bylo i v hokeji a ve fotbale, tak já mám radost vidět Čechy, kteří už to psychicky unesou a ono tam obstát v tom pocitu toho favorita je docela těžký, ne? Není to sranda, no. Nevím, co bych k tomu víc řekl. No ne, tak máte na to, tak oni se vždycky vás všichni ptají, jestli jste nervózní před závodem, takže by tam člověk šel znuděný, to asi nerozumí. Ne, tak... Přijde zase závod, kde máte tu vodu, ale... Tak člověk je vždycky nervózní, no, tak tam... To tomu patří. Tam spíš nepomáhají pak ty otázky těch novinářů. Já vím. Bude to zlato, jo. Vyhrajete... Jo. A jak to mám vědět, že jo? Tak no, to mám před závodem, vědět, že jo? Tak... No. Člověk se chce koncentrovat na ten výkon a chce tam předvíst to nejlepší a když to jde všechno, jak má, tak to klapne. No a když to jste zjistili oba, tak radost ohromná, že jo? A máte pocit jeden nebo druhý, že tam bylo něco, co bylo důležitý, jako taková jednotlivost zvláštní v rámci toho vítězství? Co se lišilo od všech různých jiných závodů a soutěží, které jste absolvovali? Tak u mě to... Vodria vlastně byl ten posun ten, že v Riu jsem najížděl do 13. branky, kde jsem prostě nebyl schopnej nějakým způsobem reagovat na změnu vody a jel jsem tam průjezd, který byl namyšlený, ale prostě v tu chvíli byl nereálný, proto jsem se tam dotknul a vlastně nevyhrál jsem. A... Namyšlený nájezd, to se mi líbí. No a teď vlastně se stala podobná věc a já jsem to vyhodnotil správně a vlastně změnil jsem ten průjezd od toho plánu, který jsem měl. No a díky tomu si myslím, že jsem vyhrál, takže ano, tohle byl asi ten moment, no. Konkrétně to byla teda taky 13. branka, což je takový jako hezký. A vy, pane Krpálku? Tak jako pro mě byl celý ten den jako takový speciální, protože samozřejmě jako na jednu stranu ode mě bylo obrovské očekávání. Každý očekával to, že vybojuju medaily. Ale já ne, musím já jsem říct... si říkal, Bůh ví, jak Krpálek dopadne. No, tak byli i tací, jako. Jestli to psychicky utáhne. No, ale musím říct, že v ten den prostě mi to sedlo všecko úplně na 100%, že jsem byl maximálně koncentrovaný. Myslím si, že takhle koncentrovaný jsem nikdy nebyl. Jo. Nervozitu, když to řeknu, tak jsem neměl skoro žádnou, že jsem fakt šel prostě do každého toho zápasu úplně s čistou hlavou. A samozřejmě prostě já jsem chtěl vybojovat medaily, byl to prostě můj sen, změnil jsem váhovou kategorii, byl to taková motivace pro mě prostě dosáhnout něčeho podobného, co se mi podařilo v té nižší váhovce. Takže rozhodně jako měl jsem být proč nervózní, ale no, neměl jsem to. Takže to prostě pro mě jako ten den byl opravdu výjimečný. Důležitý. Že no. No tohle to nemyslet na to je docela těžký. Je. A umět s tím pracovat je právě ale to, co umíte, proto jste vítězové. A my jsme na vás hrdí, protože vítězů není nikdy dost. A Česko každého vítěze ohromně potřebuje. Lukáš Krpálek a Jiří Prskavec. Protože jste olympijští vítězové, tak my pro vás pak máme ještě takový malý bonus, ale to vám prozradím až za chvíli.